Drama. Drama. Jsme v jistebníku. Průjezd zakázán. Asi aby to lidi nefotili z auta. Ještě mi zase někdo volá. To je asi tak půl kilometru. Na jedné straně. A i na druhé. Já nevím, proč někdo volá furt. Já mám někdy v kabelce od značky, víš, já se píchnu vždycky. Nějaké neznámé číslo, a to prozvoním za chvíli. Tam je to asi tak, že tam zazvoníš, fakt a oni ti otevřou. Dívej, tu toho je. Všetci to mají na barakách. Výstava prodloužena. Dívej, středa až neděle od 15 do 19. No vidíš, jak oni to přijde. Oni jsou od 15 do 17 na internetu. No tak mají to tam napsané, ne? Na dveřích. Že maximálně nám nikdo neotevře. Víš, jak tam zazvoníme a... Ten rybník je pak tam dále. A tam dál už není asi nic, ne? Tam je nějaký domeček. Ještě... Jo, je tam ještě dál. Ale si představ, v letě lidi tu leží a opalují se a děti všichni fotí nebo točí. Jo, jsou tu dvě další. Vypadá jak rockstar. DJ. Asi jo. A i pes tu, ježiš, ten tu chybí. Jo, to je. Další, ještě že jsme nevzali magii. Každý psa. No. Další, tu jsou dva. A ti psi jsou trochu uštěkané. Tady máš i kohuta. Tam je kohut, draku, orky. A tu je nějaká slepice, nebo co to je? Jo. Tady je slepice. Co to je?